Jeď. Zbývá 15 minut do konce. Bacha z obou stran, čistý vzduch. Čaute všetci, moje meno je Mark Grafe a vítam vás pri dnešnom videjku. Dnes ideme jazdiť v Albudha, taký špeciálny pretek českej komunity. Už som o to párkrát jazdil, neviem či som to aj raz nedal na video náhodou. Každopádne tentokrát to natočím z GoPro klasický POV, ako som to robil už aj predtým. A no dúfam, že sa vám to bude páčiť, tak som zvedavý aj ako to dopadne. Som si tu nainštaloval takú lampičku jednu, aby bolo na tom po videu vidno aj volant, lebo to bolo dosť tmavé, vzhľadom k tomu, že vysoké FPS-ka v izbe mám tmu, aby to vyzeralo čo najreálnejšie. Tak, snad sa vám to bude páčiť, keď tak mi dajte vedieť do komentára. Zůstaň v klidu a soustřeď se. Šlápni na to. Levačka obsazená. Levá čistá. Pravačka obsazená. Hezky to podrž ve směru. Jeď pořád ve stopě. Po pravý Tomáš volný. Výborný start. Kára vpravo. Pořád je vedle tebe. Hlídej si stopu. Hlídej si stopu. Hezky to podrž ve směru. Jeď pořád ve stopě. Pořád je vedle tebe. Hlídej si stopu. Pravo volný. Třináctá pozice. Žlutá vlajka. Pravačka obsazená. Hezky to podrž ve směru. Pořád je vedle tebe. Jeď pořád ve stopě. Hlídej si stopu. Hezky to podrž ve směru. Pořád je vedle tebe. Jeď pořád ve stopě. Jeď pořád ve stopě. Hezky to podrž ve směru. Pravačka čistá. Bacha vpravo, pravá čistá. Máš ho vpravo. Pořád je vedle tebe. Hlídej si stopu. Hezky to podrž ve směru. Jeď pořád ve stopě. Pořád je vedle tebe. Pravá čistá. Jede ti po levý. Hlídej si stopu. Levačka čistá. První to zajel za 1:25,1. Jede ti popraví. Popraví Tomáš Volný. Nové nejrychlejší kolo zajel. Máš ho vlevo. Pořád je vedle tebe. Žlutý. Vlevo Volný. 12. pozice. OK, Marku, nenech se rozhodit tím za tebou a rozhodně ho nepouštěj. Nemysli na časy a projížděj správně všechny zatáčky. 20 minut do konce. Levačka obsazená. Vlevo Volný. Máš ho vpravo. Pravo Volný. Bacha vlevo. Hezky to podrž ve směru. Hlídej si stopu. Jeď pořád ve stopě. Levačka čistá. Bacha vpravo. Hlídej si stopu. Pořád je vedle tebe. Pravačka čistá. Zachovej koncentraci a vyvaruj se chyb. Kára vlevo. Žlutá vlajka. Levá čistá. 11. pozice. Levačka obsazená. Hezky to podrž ve směru. Jeď pořád ve stopě. Hlídej si stopu. Pořád je vedle tebe. Jeď pořád ve stopě. Hezky to podrž ve směru. Poleví Tomáš Volný. Smůla, Marku. Prostě to rozjeď a vecpi se mu tam. Pozice. Kára vlevo. Hlídej si stopu. Hezky to podrž ve směru. Jeď pořád ve stopě. Poleví Tomáš Volný. rozestup za tebou je 0,5. Udělej tomu za tebou break check, ať tolik neotravuje. Jede ti po pravý. Pořád je vedle tebe. Pořád je vedle tebe. Jeď pořád ve stopě. Hezky to podrž ve směru. Hlídej si stopu. Pořád je vedle tebe. Pravačka čistá. Zbývá 15 minut do konce. Zpamatuj se a bojuj víc tvrdě. 13. pozice. Auto před tebou ti ujíždí. Mezera je 1,2 sekundy. Máš to za 1,27,4. Si půlku závodu. Palivo je v pohodě. Zůstaň na trati. Prosím tě, Marku. mezera před tebou se zvětšuje na 3,1 sekunda. Deset minut do konce. Na ty traťové limity. Spotřeboval si půlku paliva. Třináctá pozice. Mezera před tebou se zvětšuje na 6,6 sekund. před tebou ti ujíždí. Mezera je 8,9. OK, Marku, nemysli na časy a projížděj správně všechny zatáčky. 5 minut do konce. Zbývá už jen 5 minut. Poslední kolo bylo 1:28,0. Zbývá ti palivo na 10 minut. Mezera před tebou se zvětšuje na 10 sekund. Čas kola byl 1:27,5. Minuty do konce. Patrick Majer je ve vedení. Zůstaň na trati, prosím tě, Marku. Marek Stupnička je první. Jedeš poslední kolo. Už jen 2 minuty. Máš palivu jen na 5 minut. Třináctá pozice a máš to za sebou.